Jeho duševní čilost a vynalézavost vrátili se tak opět na původní koleje. Pracoval se zájmem na svých domácích pracích, na zdokonalení svých vymožeností a na zlepšení svého stavu. A na mnohem z toho, nač dosud sice časem pomýšlel, ale k čemu se dosud nedostal. Tak se například pustil do výroby cukrového a palmového vína, na jehož výrobu přišel pouhou náhodou, když mu cukrová šťáva k vaření cukru připravená a v návalu jiných nutností zanedbaná, v otevřené nádobě počala bouřlivě kvasit. Neměl tušení, jak si počínat, ale když ochutnal šťávu, aby zjistil, není-li již zkažena a nemusí-li ji vylít, zjistil její vinou povahu a zřejmě alkoholický obsah. Učinil pokus, nechal šťávu dokvasit. Získal tak znamenité a velmi silné víno, které mu ovšem velmi rychle skysalo, jež však mohl vždy rychle a snadno nahradit novým, maje cukrové třtiny více nežli nadbytek. Naučil se také čerpat z kokosových palem palmovou šťávu naříznutím mladých palem před rozkvetením a teď ji použil, aby si dělal i palmové víno. A když potom vyzkoušel, jak si počínat, a kdy a jak vykvašené víno slít do čbánů, lahví neměl. A ucpat je a uschovat před skysáním, stal se z něho i vinárník. Naštěstí byl Robinson od mládí velmi střízlivý a také věděl, že je v horkých krajích požitek alkoholu velmi nebezpečný, jmenovitě před západem slunce a tak si dopřával jenom malé číšky po večeři. Spokojuje se hlavně s mlékem a ovocnými šťávami. Přece však byl svému objevu rád, neboť dosud měl jenom nepatrnou zásobu lihovin zachráněných z kapitánovy zásoby, které pečlivě uschovával pro potřebu choravosti a stáří. A proto tomu věnoval dlouhý čas celou pozornost a zkoušel mnohé, až se naučil vyrábět rozmanitá lehká ovocná vína tím, že v cukrové šťávě kvasil současně rozmanité chutné a aromatické plody a koření ostrova, čímž získal velmi bohatý vinný sklep, jehož dobrotu by mu byl mnohý evropský labužník důkladně záviděl. Potřeboval k tomu ovšem mnoho nových a různých nádob, jak pro kvašení, tak pro uschování ale teď již si je dovedl vyrobit, jenomže že shledal nutným opustit svoji původní hrnčířskou pec, protože se domníval, že je příliš blízko nebezpečnému území a že by ho mohl její kouř prozradit. A přenesl tyto práce na opačnou stranu, na východ od svého domu, kde podle panujícího morského proudění bylo přistání domorodců pravdě nepodobné a vedle toho učinil ještě další opatření. Dosavadní způsob pálení vyvíjel vždy mnoho kouře, proto se rozhodl vybudovat si podle nabytých zkušeností dokonalejší pec a užívat k topení místo dříví dřevěného uhlí. Viděl to dělat v Anglii a pokusil se o to, neboť se bál, aby ho neprozradil i sloup kouře z jeho krbu. Bylo ovšem opět potřebí mnohého zkoušení, nežli se naučil založit i jen trochu obstojný milíř. Dříví mu buď uhasínalo, nebo zhořelo na trout a popel. Ale pak to šlo. A dostal tu trochu uhlí, kterou ke své denní potřebě potřeboval, velmi snadno. Pálil své uhlí na východním svahu hustě zalesněného kopce a pokud možno za mlhavého počasí, aby vzniklý kouř nevzbudil pozornost náhodných loděk, nežli se naučil pracovat tak, aby bylo kouře co nejméně nebo vlastně žádný. A pak teprve přikročil k založení většího milíře a k vypálení uhlí pro potřebu své peci. A toto uhlířství vyneslo mu objev, jejž právě v této době považoval za velmi cený. Když jednoho dne rubal dříví pro svůj milíř, spozoroval zahouštinou u skály vrchu, v jehož ochraně pracoval jakousi prohlubeň. Prodral se a prorubal si cestu k ní a nalezl jeskyni dosti vysokou a prostornou, aby v ní mohlo pohodlně vedle sebe ležet deset mužů. Ale vyběhl z ní rychleji, nežli vstoupil. Nahlíže je totiž hlouběji do temného prostoru, spozoroval náhle dva jasné body, které na ně zářily ze tmy, dvě svítící oči, jich se tak ulekl, že vyskočil z jeskyně, jako by ho honil sám ďábel. Teprve po chvíli vzpamatoval se ze svého úleku a řekl si, že to je k smíchu, lekáli se podobných věcí ještě teď, když strávil tolik let o samotě uprostřed lesů. Každé zvíře mohlo způsobit tento zjev, aniž potřeboval hned zase volat ďábla. Stál sám proti jasnému vchodu jeskyně a bylo-li v ní jaké zvíře, pak jistě hledělo na vetřelce a jeho oči odrážely jako zrcadla světlo vchodu, vnikající okolo něho. Nevrhlo-li se na ně, pak to jistě znamenalo, že bylo aspoň tak poplašeno jako on, anebo že patřilo k neškodným a plachým druhům. A ostatně po větších dravcích nenalezl dosud na ostrově ani stopy, ani neslyšel jejich hřevu a tak se vyplísnil za svoji zbabělost a nervozitu a uchopiv nabitou pistoli do pravé a hořící suchou větev do levé ruky, vstoupil znovu do otvoru. Ale sotva vstoupil, ulekl se skoro zrovna tak jako prvé. Z pozadí jeskyně ozval se totiž hlasitý sten, jako sténání bolestí týraného člověka. A pak následoval neurčitý, nesouvislý zvuk, Jakoby pokus o těžce koktaná vyrážená slova a opět hluboký bolestný sten. Ustoupil o krok a byl tak zděšen, že mu vystoupil chladný pot. Řekl si později, když na příhodu vzpomínal, že kdyby měl v tu chvíli na hlavě klobouk, byl by mu jistě odletěl, jak mu vlasy na hlavě vstaly. Ale vzmužil se, říká si, že je lépe čelit nebezpečí přímo a že snad jde o ubožáka, jenž se sem utekl. Napadlo mu, že snad nějaký uprchlík z rukou lidožroutů a postoupil ku předu. A tu uzřel při světle vysoko nad hlavou zdvižené pochodně v koutě jeskyně velikánského šedohnědého starého kozla s velikými rohy, jenž tu ležel na zemi a již se ani nepokoušel vstát. Bylo na první pohled patrno, že tu dělal svůj testament. Staré zvíře zalezlo sem, cítit svůj konec, a ač bylo Robinsonem jistě poděšeno, nemělo už síly vstát. Robinson je prohlédl, zdali nejde jen o zranění. Ale přesvědčiv se, že je kozel opravdu v posledním tažení, ustoupil. Ponechává je jej nerušeně jeho osudu. Rozlédl se po jeskyni, Viděl, že není do hloubky tak velká, jak se mu zprvu zdálo, ale jenom asi čtyři metry hluboká a velmi nepravidelného tvaru. Na první pohled byla dílem pouhých sil přírody a nedotknutá rukou lidskou. Za to spozoroval, že je vpravo v zadní stěně ještě jeden otvor, nízký, skoro při zemi, takže by bylo nutno vniknout do něho po čtyřech. Majo jen svoji nepostačující pochodeň, nechtěl se odvážit podniku, při němž se mohl snadno zřítit do neznámých hlubin nebo být zasypán zřícením slabě držených kamenů. A tak se rozhodl, že se sem na zítří vrátí vzhodnou svítilnou a s ostatními potřebami. Věnoval tento večer přípravě k proskoumání jeskyně, aby byl připraven na všechny možnosti. Nejdůležitější bylo ovšem světlo. Měl sice přenosnou svítilnu, ale v jeskyni mohl potřebovat obou rukou a proto si upravil novou tak, aby ji mohl zavěsit na kabát anebo i při lezení po čtyřech na čepici, jak věděl, že činí horníci. Opatřil ji také stínítkem, aby mu neoslňovala oči a nevadila v rozhledu. Mimo to se opatřil zásobou třísek na jednom konci jemně rozštípaných, aby je mohl hořící hodit před sebe do otvoru a tak vyzkoušet jakost vzduchu v jeskyni, jenž mohl být nedýchatelný. A také se vždy přesvědčit, nalézá se před ním pevná půda nebo snad skalní rozsedlina či propast. Vyhledal si ve své zásobě svitek pevného a přiměřeně silného provazu, aby ho použil k zabezpečení proti zřícení, kdyby se snad smekl do některé rozsedliny. A ovšem si připravil i křesadlo k rozžití ohně. Užíval k tomu zámku ručnice, zařízené na křesací kámen. Očroboval jej od jedné z mušket a opatřil vhodnou rukojetí a rozhodl se obléci si k proskoumání jeskyně celý svůj kožený oblek, jenž mohl být nejlepší ochranou proti vlhku i proti ostrému kamení a možným odřeninám. Neměl potuchy, jak veliká snad jeskyně je. Při neurčitém světle pochodně zdála se chodba ústit v nekonečno a hlas se z vnitřku ozýval by z veliké dutiny. A byl odhodlán ji proskoumat neboť právě pro ně v jeho přece jen nebezpečném a ohroženém postavení na ostrově mohla znamenat neocenitelnou výhodu naprosté bezpečnosti. Takto vystrojen a ozbrojen pistolí a nožem v opasku uvázal svůj provaz v zevní jeskyni kolem vyčnívajícího kamene, pevně s ostatní skalou srostlého. Při té příležitosti viděl, že starý kozel již dodělal a v svoji svítilnu, Vhodil nejdříve do otvoru co nejdále několik svých zapálených třísek a vydá, že jsou před ním rovná půda a čistý vzduch, pustil se odhodlaně dovnitř. Nízká chodba byla asi deset kroků dlouhá a pak uzřel, že mu strop chodby nad hlavou i stěny po stranách mizí v temnu. Ucouvl a opatrně hodil před sebe zapálenou třísku. Půda byla rovná. Byl ve velké jeskyni a pohlédnu vzhůru, stanul v zaraženém údivu. Zmocnil se ho nepoznaný dosud dojem, s nímž nemohl porovnat nic, co ho až do dneška na ostrově potkalo. Strop jeskyně zdvíhal se do výše aspoň sedmi metrů a odrážel spolu se stěnami světlo svítilny v tisícerých záblescích. Co to bylo, co tak zářilo, zda zlato či jiný kov, anebo krystaly drahého kamení, či jenom krystaly křemené a nebo slídy, nemohl prozatím rozeznat. Ale prostor, v němž se ocitl, tvořil nejnádhernější a nejskvostnější jeskyni, o jaké kdy slyšel. Byla úplně neosvětlena, neboť chodba, kterou jsem vešel, neležela přímo proti zevnějšímu vchodu a nebyla zcela rovná. Půda byla dokonale suchá a téměř zcela rovná a byla pokryta jakýmsi pískem nebo spíše drobnými úlomky kamení. Nikde na stěnách nebylo stopy vlhka a nikde nebylo stopy nějakého hmyzu nebo jiných zvířat. Obhlédl nejdříve pozorně podlahu a stěny při zemi. Nikde nebylo nebezpečné trhliny. Jedinou vadou byl úzký vchod. Ale to mohlo být naopak výhodou – Neboť Robinson potřeboval hlavně a předně bezpečnou skrýši, nadšen nádherným pohledem a rozradován ceným nálezem rozhodl se, že sem bez prodlení přenese některé věci, na jejichž uschování mu nejvíce záleželo, a které ve svém lesním domě a v mělkém skalním přísklepku mohl jenom při největší pozornosti a péči, až dosud uchovat bez zkázy od vlhka. Hlavně svoji zásobu střelného prachu a ty ručnice, zbraně a nástroje, kterých nepotřeboval a nepoužíval denně. Dopravil jsem tedy své zásoby s prachem, dvě ze svých tří ručnic a tři muškety. I tu z níž odšrouboval zámek. Pět jich ponechal doma, kde sloužili k obraně a mohli být vzaty sebou ven. Při této příležitosti otevřel i soudek s prachem, který při zachránění ležel ve vodě. A tu se ukázalo k jeho velké radosti, že voda pronikla jenom asi do hloubky 5 cm. Zevní vrstva se tím slila a spekla v pevnou hmotu, ale ostatní vnitřek byl úplně suchý a bez poruchy, jako zrno v ořechu. A to znamenalo, že získal asi 30 kg střelného prachu, což bylo jistě velmi milým překvapením. A již myslil na to, že snad bude moci i zbylou stuhlou vrstvu rozemlít a upravit znovu v upotřebitelný prach. Nechal si doma pro potřebu jen asi půl druhého kilogramu prachu a příslušné střelivo. Vše ostatní odnesl. I všechno zbylé olovo, lité i v kusech. A všechno ostatní, čeho doma nepotřeboval. Považoval jistě právem novou jeskyni za neskonale bezpečnější úkryt nežli svůj dům, byť sebe lépe chráněný. Neboť již to, že tam chodil, vcházel a odcházel, zanechávalo nutně stopy a mohlo vést k odhalení. Jestliže však svou novou zásobárnu nebude vůbec navštěvovat ani se zdržovat zbytečně poblíž, neuvede ji také v nebezpečí. V případě potřeby bude pak vždy moci skrytě vklouznout dovnitř a ukrýt se tam. A tam mne pak může hledat třeba z pět divochů, řekl si. I kdyby mě našli, neodváží se za mnou. A odvážili se, úzký vchod jeskyně bude hračkou obhájit. Vzhledem k tomu, že jeskyně zůstala dosud až do jeho vstupu nedotknutou, nepovažoval prozatím zanutné starat se o její umělé zabezpečení ale ovšem se postaral, aby po jeho vstupu nezůstalo památky a aby vchod zvenčí zůstal co nejdokonaleji zakryt houštím křoví a popínavých rostlin.